Dobrý den, přátelé. Je pondělí 20. června, minutu po šesté podvečerní a je tu pro vás monitor. Netuším, zda někdo z vás ten dnešní bude považovat za rozkvětý, ale možné to je, protože dnes má svátek květa, což je jméno, které je samostatnou zkrácenou verzí jména Květoslava a stejně jako mužský protějšek Květoslav pochází z latiny. Květa i květoslava je jménem, ze kterého cítíte vůně květů. Nositelky jména jsou doslova květinové ženy, vonavé a přitažlivé jako neodolatelné květy. Obě jména mají slovanský původ. Jména, která vznikla překladem původně latinského jména Flora, nebo také Florentia. Některé teorie původu hospojují také se srbským jménem Cvětislava. Stejně jako jméno Flora se jméno květačí Květoslava překládá jako Kvetoucí, Květinová, Květinami oslavovaná, anebo ta, která oslavuje květ. Ovšem dnes slaví také své jmeniny další odvození na květinového základu Květuše. No a pak ještě Dita a Rafael. Za zaznamenání ještě stojí, že ve Starém Římě byl 20. červen svátkem boha noční bouře Sumana. A jako obvykle, tu máme zkrácené historické okénko. V roce 1410 Jan Hus přečetl v Betlémské kapli apelaci odmítající ničení vyklefových knih. V roce 1415 Koncil rozhodl o spálení husových spisů a jeho učení bylo zavrženo. V roce 1621 mimořádný soud nad českými pány po porážce na Bílé hoře překonal všechna očekávání. 27 účastníků povstání bylo odsouzeno k trestu smrti, mezi nimi tři páni Václav Budovec z Budova, Krištof Haran z Polžic a Bezdružic a Jáchym Ondřej Šlik sedm rytířů a sedmnáct měšťanů mezi nimi i rektor Pražské univerzity Ján Jesenský Jesenius. V roce 1628 moravské stavy složili ve sněmu ve znojmě přísahu poslušenství nově korunovanému českému králi Ferdinandovi III. A nyní je před námi Zhruba 650 minut plavby ve vodách mediálního prostoru. A dnes začneme necenzurovanou pravdou. Varování. Nakažlivým vakcínám se nevyhne nikdo. Tedy existuje snad jediná cesta a to ta, že se odpůlci odstěhují do nějaké oblasti, kam ovšem nevpustí nikoho očkovaného. Zřejmě stěží proveditelné. Muselo být snad o nějaký ostrov, kam není tak jednoduché se dostat. Každopádně nové vakcíny již řeší i ty, kdo si odmítají nechat vpravit do těla cokoliv neznámého, experimentálního a potenciálně škodlivého. Je to zbraň na všechny skeptiky a na ty, kdo požadují dlouhodobé testování, než se dané léčivo vypustí mezi lidi. Jak se ukázalo, většina lidí je ochotna za sebe udělat pokusné morče. Takže pokud se tato vždy poslušná většina na pokyn médií opětně podřídí, bude to pro menšinu odpůrců problém, neboť preparáty vpravené do těl poslušných přejdou i na neposlušné a nebude uniku. Po dvě desetiletí vědci tiše vyvíjely samošířící se nakažlivé vakcíny. NIH. Financoval tento výzkum, který buď balí DNA smrtelného patogenu do nakažlivého, ale méně škodlivého viru, nebo zmírňuje letalitu smrtícího viru laboratorní technikou. Výsledné vakcíny, tedy v úvozovkách vakcíny, by se takto šířily z jedné osoby na druhou jako nakažlivý respirační virus. Pouze 5 regionální populace by muselo být očkováno, zbylých 95 by se nakazilo vakcínou, pokud by byla přenášena z člověka na člověka v komunitě. Tato technologie obchází nepříjemnosti vzpurných občanů, kteří by mohli odmítnout udělit svůj souhlas. Její zastánci zdůrazňují, že masová očkovací kampaň, která by za normálních okolností vyžadovala měsíce a nákladné úsilí o imunizaci všech lidí, by mohla být zkrácena na několik týdnů. Vědci již tento koncept prokázali v populacích zvířat. V roce 2000 španělští vědci injekčně aplikovali 70 králíkům přenosnou vakcínu, a vypustil je do volné přírody, kde rychle předali vakcínu stovkám dalších zvířat, čímž údajně zastavili vypuknutí nemoci. Evropské země nyní testují technologii na prasatech. V důsledku pandemie COVID asi tucet výzkumných institucí v USA, Evropě a Austrálii zkoumá potenciální přínosy samorozmnožujících se vakcín pro člověka. Například Agentura pro pokročilé obrané výzkumné projekty DARPA studuje tuto technologii pro americkou armádu, aby chránila před západu africkou horečkou Lasa, virem přenášeným z na člověka. Je třeba poznamenat, že tento projekt nevyžaduje souhlas amerických vojáků, kteří jsou testovacími subjekty. V roce 2019 začala britská vláda zkoumat tuto technologii v boji proti sezónní chřipce. Výzkumná studie Britského ministerstva zdravotnictví a sociálních věcí uvádí, že vysokoškolstí studenti by mohli být zřejmě cílovou skupinou. Očkování nespůsobuje zásadní ekonomický rozvrat a většina z nich má druhý domov, do kterého může jít, což umožňuje šíření vakcíny. Vědci uznali, že nakažlivá vakcína proti oslabenému viru chřipky by způsobila i nějaká úmrtí, ale odhadli, že by to bylo méně obětí než na původní virus chřipky, jak popisuje zpráva vlády Spojeného království. Samorozmnožující se vakcíny jsou méně smrtící, ale nescela. Stále mohou zabíjet. Někteří lidé, kteří by jinak byli naživu zemřou, ale celkově zemře méně lidí. Jak se říká, nemůžete udělat omeletu, aniž byste rozbili několik vajec. Nebo když kácíte les, létají třísky. Nakažlivé vakcíny jsou naší budoucností, tvrdí jejich zastánci. Tato praxe se nelíší od přidávání fluoridu do pitné vody. Navíc pro ty, kteří považují očkování za nepříjemné a bojí se jehel, to má i další výhodu, neboť zde nejsou jehly nutné. Co myslíte, kdy se dozvíme, že se již nějaká ta vakcína začala šířit? Až se začnou objevovat podivné vedlejší účinky údajně s ničím nesouvisející? Následující článek Roberta Bridge přinesl Strategic Culture Foundation pod titulkem Uvědomují si studenti úskalí probuzeného amerického vzdělávání. Překlad pořídil zvědavec. Probuď se a zkrachuješ je lekce, kterou se mnoho amerických společností a organizací těžko učí, Protože politika identity si razí cestu zemí jako další pohroma. Americké vysoké školy a univerzity nejsou imunní. Zapomeňte na COVID a opičí neštovice. Amerika čelí moskožavému viru nejasného původu, který ohrožuje samotné základy kdysi uznávaných institucí vyššího vzdělání intelektuální paralýzou. Ano, Mluvíme o kultu Wokeness, který postupně uvrhává věže ze slonoviny akademické obce do věčné temnoty. Pokud se brzy nenajde lék na tuto nemoc, stovky upravených univerzitních kampusů po celé zemi jednoduše zkrachují. To je nejvyšší cena za to, že jsme probuzeni. Deník New York Times uvedl, že podle údajů National Student Clearinghouse Research Center se na jaře 2022 zapsalo do bakalářských programů o 662 tisíc studentů méně než o rok dříve, což představuje pokles o 4,7 Zároveň se od akademického roku 2019 až 2020 propadl o zhruba 15% i počet zahraničních studentů zapsaných na amerických univerzitách. Tento pokles zmátl představitele vysokých škol, kteří očekávali nárůst nových uchazečů, protože obavy z covidu začínají opadat. Doug Shapiro, výkonný ředitel Research Centra, řekl novinářům v konferenčním hovoru, že klesající čísla naznačují, že existuje širší otázka o hodnotě vysoké školy a zejména obavy o potenciální návratnost na trhu práce. Mohla by část těchto obat z návratů souvislet s rozkladnou kulturou rušení, která dnes ovládá mnoho univerzitních kampusů, liberálních laboratoří, kde se rodí radikální progresivní myšlenky. Jako je privilegium bílé rasy, transgenderismus a toxická maskulinita. Tyto koncepty spadají pod kritickou rasovou teorii, která, přestože je pouhou teorií, nepřipouští žádné nesouhlasné argumenty kacířů. Podle Howarda Golda z Market Watch jde v tomto novém akademickém státním náboženství o převrácení stávajících mocenských vztahů na hlavu. Takže různé menšinové skupiny, jako jsou černé lesby nebo transexuální ženy, jsou nyní na vrcholu obrácené pyramidy a bílí muži již jsou dole. Toxická maskulinita a běložské privilegium jsou kořeny všeho zla uvnitř zrekonstruované univerzity, tvrdí Gold. Poslední budou první a první poslední. Nyní, když Jinwook vyletěl z láhve, Sim více lidí mnohem citlivěji uvědomuje, jak moc se nový odvážný americký kampus odtrhl od reality. Mnozí z odpůrců jsou studenti s konzervativním zázemím, kteří se snaží pochopit tísnivé klima, jemuž nyní čelí častěji mlčky ze strachu, aby nevyvolali reakci nesprávných lidí. Ayran Misra, rodák z indického dílí, vzpomíná na svůj první den v prvním ročníku na Alma College, soukromé humanitní škole v Michiganu. Vzpomínám si, jak jsem na školení o diverzitě, rovnosti a inkluzi, kde jsem měl pracovat jako asistent biologie, dostal 15 stránkový seznam slov, která smím a nesmím používat, řekl Mise v rozhovoru pro New York Post. Nemohl jsem říci, narodil se jako muž, musel jsem říci, při narození mu bylo přiděleno pohlaví muže. Dámy a pánové by se měl nahradit slovem lidé a opačná pohlaví by se měl změnit na všechna pohlaví. Misra si pak položil otázku, kterou si klade dnes tolik dalších lidí a to, jak univerzitní studenti, kteří každou drobnou urážku považují za mikroagresy, přežijí za svého liberálního kampusu. Další studentka, 21-letá Abigail Antoniová, studentka politologie z Princetonské univerzity, řekla deníku Post, že byla skutečně šokována všudy přítomností Wokeness na univerzitě, na jednom z povinných orientačních seminářů pro prváky, které Antoniová nazvala indoktrinačním sezením, byly studentům rozdávány kondomy a sexuální hračky a také informace o tom, jak získat potratové pilulky. Navzdory své katolické výchově se dopustila autocenzury, a své pochybnosti si raději nechala pro sebe. V tomto ohledu nebyla Antoniová sama. Znám studenty, kteří se zdržují sdílení svého osobního přesvědčení, protože se obávají společenských, akademických a profesních důsledků, řekl junior, který hájí akademickou svobodu na univerzitě, což v dnešní době vyžaduje nemalou dávku odvahy. Viděl jsem, jak moji přátelé přišli o vedoucí pozice v klubech, jako například moje kamarádka, která přišla o post kapitánky univerzitního sportovního týmu kvůli tomu, že vyjádřila podporu policii. Z osobnějšího hlediska tento autor během posledního měsíce hovořil se třemi různými ruskými rodinami, které bez jakéhokoliv zvláštního podnětu vyjádřili podobné obavy o stav amerického univerzitního vzdělávacího systému. Jedna z těchto rodin, která měla finanční prostředky na to, aby poslala svého syna studovat do USA, se rozhodla zapsat ho místo toho na Jihokorejskou univerzitu. Slyšeli jsme od jiných rodičů, že se jejich děti vracejí ze studií v USA s těmi nejobludnějšími nápady, poznamenala matka, která si nepřála být jmenována. Například tyto myšlenky týkající se transgenderu jsou v rozporu se vším, čemu jako Rusové věříme, a to na mnoha úrovních. Do takového vzdělání nejsme ochotni investovat, dodal otec. Poznámka pod čarou ke zprávám o klesající návštěvnosti amerických univerzit je, že po prvním roce studia tento počet klesá. Jinými slovy, stále více studentů se zapíše do prvního ročníku, ale rozhodne se, ať už z jakéhokoliv důvodu, nevrátit k dalšímu studiu. Počet studentů zapsaných do prvního ročníku na jaře 2022 se zvýšil o 13 700 studentů, tedy o 4,2 oproti loňskému jaru, ukázala data Clearinghouse. Vysoké školy se potýkají s krizí udržení studentů, poznamenal Derek Newton v časopise Forbes. Jinými slovy, pokles vštěvnost je způsoben výhradně tím, že ti, kteří na vysoké škole studují, na ní nezůstávají. Otázka, proč tomu tak je, je stále otevřená, ale jedno se zdá být stále jasnější. Stále více studentů a jejich rodičů začíná pochybovat o logice utrácení tisíců dolarů za získání titulu na americké univerzitě, která se stále více podobá liberálnímu indoktrinačnímu táboru v protikladu k instituci, která kdysi učinila z Ameriky myku vzdělanosti. Pokud budou tyto trendy pokračovat, je možné, že dny Ameriky jako přední světové vzdělávací velmoci se chýlí ke konci. A znovu se podíváme do necenzurované pravdy. Švédsko chce zavést možnost vyvlastňování rodinných domů ve prospěch obohacovačů. Nikdo nebude nic vlastnit a všichni budou šťastní. Přesně to je vize prezentovaná Světovým ekonomickým fórem Klauze Švába. Jenže jak to udělat, aby nikdo nic nevlastnil a všichni, tedy globalisté, byli šťastní? Třeba právě cestou vyvlastňování, kterou nyní řeší nejedna země. Již zde bylo zmíněno o plánovaném vyvlastňování ve Švédsku, a to pod záminkou nutnosti pomoci bankrotující zemi. Další a další země tak nyní vymýšlí jak na to, a nyní dokonce i švédská vládní sociální demokracie, jejíž preference jsou daleko před ostatními stranami, má svůj recept. Vyvlastňovat se bude v zájmu dalšího pokračujícího budování multikulturalismu v zemi. Švédští sociální demokraté si totiž jsou velmi dobře vědomi, že téměř jeden a čtvrt milionu cizinců, kteří se sice v zemi nenarodili, ale právě díky sociální demokracii získali občanství, takže již mohou volit, bude v zářijových volbách volit právě socany. A právě ve prospěch novošvédů má být zaveden i nový zákon, v rámci něhož by stát odkoupil majetek původních švédů a předal jej obohacovačům. Majetek by tak byl v držení státu, přičemž obyvatelé z muslimských get by zde byli v běžném sociálním nájmu, samozřejmě hrazeném převážně státem. To bude samozřejmě ráda nejen pro kupce, kteří nebudou mít brzy co kupovat, ale také pro sousedy Novošvédů, kteří by měli být do domů ve švédských čtvrtí přestěhování z muslimských get. A to i z jejich způsobem života, který je zde odlišný od toho švédského? Po násilném vypravování školáků z a do zranitelných oblastí imigrantů a omezení způsobu, jakým mohou nezávislé školy přijímat studenty, nyní sociálně demokratická vláda předkládá nové donucovací zákony, které, jak doufá, prolomí etnickou segregaci, kterou způsobila v průběhu desetiletí svou migrační politikou. Podle nejnovějšího zákona musí mít stát nebo obec možnost násilně kupovat vily v bohatých švédských oblastech, kam by umístili imigranty. Pokud dojde k prosazení zákona o vyvlastnění vily a rodinné domy v oblasti obývané Švédy, které budou dány k prodeji, může stát nebo obec odkoupit bez ohledu na to, zda si to prodávající přeje nebo ne. To, co musí stát nebo obec zaplatit z peněz daňových poplatníků, závisí na tom, co prodávající požaduje jako vyvolávací cenu nebo jaké nabídky byly na nemovitost podány. Ponucené koupy musí mít stát či obec možnost bez ohledu na pravidla pro stavební povolení, která platí pro ostatní, vyl a postavit na místě bytový dům, jehož byty pak levně pronajme a vyčlení pro migranty. Vilu si také může ponechat a cizincům ji pronajímat za sociální nájem. Osoba, která jménem vlády předložila návrh, je ministr bydlení Johan Danielson. Když byl návrh nedávno sdělen veřejnosti, byl odůvodněn tím, že by přispěl ke snížení a potlačení segregace. Nucené vyvlastnění vil a rodinných domů v soukromém vlastnictví tohoto druhu existovalo již v minulosti. Nové je, že ti, kdo kritizují totalitní mocnosti, jsou motivováni argumenty migrační a integrační politiky. Poslední zákon tohoto druhu byl přijat sociálními demokraty v roce 1967 a platil do roku 2010, kdy byl i přes protesty sociálních demokratů, liberálů a liberální strany zrušen nesocialistickou většinou, která tehdy existovala v Riksdágu. Nyní jej ale chce vláda sociálních demokratů znovu zavést. Není stanoven žádný limit pro to, jaký podíl rodinných domů a vil by měl mít stát či obec možnost koupit ve vilové čtvrti, zbourat a přeměnit na bydlení pro migranty. Pokud k tomu bude docházet ve velkém, může to znamenat, že pro zájemce o koupy bude nedostatek domů a že ceny domů raketově porostou. Méně rodin pak může realizovat svůj sen o vlastním bydlení. V oblastech, kde stát nebo obec agresivně, násilně skoupí vily, může naopak hodnota klesnout, pokud se sociální problémy spojené s muslimskými géty rozšíří i sem. To znamená, že stát může koupit více vil levněji, ale majitel domu přijde o peníze. Navíc lze předpokládat, že z takto postižených míst se budou snažit odstěhovat i další obyvatelé jejíž domy opět koupí stát a přestěhuje do nich další obyvatele gét. Tím vzniknou géta nová. Národní asociace vlastníků domů je k návrhu zákona silně kritická a uvádí také řadu dalších nevýhod takového zákona. Asociaci si klade k otázku, proč politické orgány potřebují získat v této oblasti další pravomoci, než jaké již mají. Existuje již obecnější právo na vyvlastnění a obvykle má stát či obec na nákup nemovitostí na trhu více peněz než soukromé osoby, i bez nového donucovacího zákona. Kritici také reagují na to, že v návrhu je prvek levicové ideologie, kdy jsou majitelé domů považováni za privilegovanou bílou skupinu, která by měla být znevýhodněna ve prospěch skupiny zranitelných migrantů. Švédská asociace vlastníků domů uvádí, že profil švédské bytové výstavby má jasný sklon k výstavbě vícegeneračních bytových domů, a to i přesto, že rodinný domek je nejžádanější formou bydlení. Lena Sedersten, právnička švédské asociace vlastníků domů, v diskuzním článku píše, že na trhu s bydlením existuje určitý druh obrácené reality – to, co lidé požadují a co se staví, jsou dvě různé věci. A že důvod toho lze hledat v tom, že výstavba se z velké části řídí vládní ideologií. Minister bydlení Johan Danielson v odpovědi tvrdí, že ambicí vlády v oblasti bytové politiky, i kdyby nový donucovací zákon prošel, je, aby domků bylo víc, ne méně. Jak přesně bude realizováno právo státu či obce na vyvlastnění domu a jeho zbourání a postavení nájemních domů, však není v novém zákonu vysvětleno. A nyní se podíváme na poněkud jiný přístup k podobnému problému. V Indii začaly po nepokojích zatýkat bouřící se muslimy, zároveň bourají jejich domy. Připomínám, že před několika týdny nastaly v Indii ohromné nepokoje, vedené muslimskou menšinou, přičemž ohlas muslimů přešel i hranice Indie, kdy došlo k diplomatické roztažce Indie s nejedním islámským chalífátem, včetně zemí jako Saudská Arábie, Pakistán nebo Afghánistán. Důvodem nepokojů a diplomatické války byl fakt, že tisková mluvčí vládní strany Nupue Sharma v rozhovoru v televizi připomněla, že islámský prorok Mohamed, který pojal Aishu za manželku v jejich šesti letech a v devíti s ní začal konzumovat manželství, byl pedofil. Toto zcela pravdivé prohlášení však rozlítilo muslimy nejen v Indii. Přitom faktem je, že mnoho muslimů si v tomto ohledu bere z Mohameda příklad, takže devítileté nevěsty nejsou v některých zemích rozhodně nic neobvyklého. Pedofilie je tedy v muslimských zemích nejen zcela běžně praktikovaná, ale také tolerovaná. Otázka tak je, proč tento nespochybnitelný fakt muslimy tak neskutečně rozčílil. Střety kvůli těmto poznámkám se šířily po celé zemi, protože někteří členové menšinové muslimské komunity je považují za nejnovější příklad nátlaku a ponížení v otázkách sahajících od svobody vyznání až po nošení hijábů. Dva teenageři byli zabiti, když policie minulý týden zahájila palbu na demonstranty ve východním městě Rančí. Sporadické nepokoje v severním státě Uttar Pradesh vedly k začení více než 300 lidí. Ve východním státě západní Bengálsko úřady prosadili mimořádný zákon zakazující veřejná schromáždění v průmyslové čtvrti Hovrát až do 16. června. Nejméně 70 lidí bylo začeno na základě obvinění z výtržnosti a narušování veřejného pořádku, přičemž internetové služby byly pozastaveny na víc než 8.40 hodin po posledním násilí. V okupovaném Kašmíru policie zatkla mladíka za zveřejnění videa proti Nupur Šarmě, bývalé mluvčí indické vládnoucí strany, která měla údajně hanlivé poznámky o Mohamedovi pronést. V reakci na nepokoje se konečně indická vláda probudila a začala původce násilných demonstrancích, požadujících smrt dnes již bývalé tiskové mluvčí, zatýkat. A co víc, po zatčení jsou jim zbourány i jejich domovy. To se samozřejmě opět nelíbí muslimům v jiných zemích. Paradoxně v těch zemích, kde jsou nemuslimové dlouhodobě neskutečně utiskováni a nemají tam téměř žádná práva. Jednou z takových zemí je i Pákistán, kde je například zcela legální znásilnit nemuslimku. Stejně tak zde byly zlegalizovány únosy mladých nemuslimek, křesťanek a hinduistek a jejich násilné konverze. Dívky ve věku 8 až 16 let jsou uneseny, znásilněny únoscem a pak násilně konvertovány a prohlášeny za manželky únosců. Rodiče dívek nemají nejmenší šanci získat své dcery zpět. V Pákistánu navíc nesmí hinduisté a křesťané studovat, jsou povinni vykonávat jen podřadné práce, které nechtějí dělat muslimové. A je to samozřejmě mnohem víc, avšak svět nad tím zavírá oči. Nicméně, právě Pákistán nyní doslova šílí z toho, jak zle Indie se vzpůrnými muslimy zachází. Imran Khan odsoudil vedení indického státu Prajigraj, kde ke tvrdým postihům muslimům, kteří se účastnili nepokojů, přistoupili a řekl Šokující, jak indičtí úředníci zničili domy indických muslimů, kteří se násilně bouřili proti prohlášením vládního úředníka o Mohamedově manželství s šestiletou dívkou. Místo toho, aby projevil citlivost vůči svým muslimským občanům, kteří byli spolu s muslimy po celém světě hluboce uraženi. Khan obvinil Indii z používání taktiky přímo z izraelského scénáře, ničení domů teroristů a odsoudil nehumání fašistickou akci indické vlády. To pronesl Imran Khan v době, kdy byl za rouhání uvězněn v Pákistánu křesťan, přičemž nyní mu hrozí do životí až trest smrti. A co bylo tím ruháním? Odmítl konvertovat k islámu. Otázka tedy je, kdo koho začal utiskovat jako první, kdo koho skutečně utiskuje na jeho právech a kdo je skutečně zcela netolerantní k jiným náboženstvím. A teď se podíváme domů. Na blogu Ladivětvičky vyšel článek Petra Nováka: Pani Máješ, znáte to? Pokud chcete zvítězit v informační válce, tak vám nezbývá než všemi prostředky přesvědčit účastníky procesu, aby uvěřili, že to vy jste ta jediná naděje a ten, kdo vám konkuruje, je lump. Toto dělají již malé děti ve školce, když si mezi sebou přetahují kamarády. Ví to každá firma bojující o nové klienty, protože to je jednoduchý způsob, jak ostatní přesvědčit, že se bez vás neobejdou, i když jste jinak třeba zmetek, protože ten druhý je přece ještě mnohem horší. A tak zde máme vedoucí loutky EU, které dostali celkem jednoduchý úkol: zničte území, na kterém jste u moci pomocí umělé energetické krize. Záměrně vytvořte takové podmínky, kdy odstraníte ze hry naprosto funkční uhelné elektrárny a odstavte i elektrárny jaderné, a to celé bez náhrady, ovšem pod neustálým řevaním o záchraně planety. To, že nemáte žádné alternativní zdroje ani plány, jak je získat, je druhořadé. Celý proces bude trvat několik let, takže jej budou muset za vás řešit již jiní takže můžete být v klidu. A ve Spojených státech mohou začít pomocí lodiček dovážet do EU skapalněný zemní plyn, což je asi ten nejlegračnější způsob, jak někomu zajistit dostatek energie. Proč to ty elity EU mají dělat? Bílá rasa je náročná, chce speciální zacházení, chce více a více žrát a produkovat více a více odpadu, což by bylo do budoucna neúnosné. Kapitalismus je ideologie pro egoistické jednotlivce, kteří myslí jen na sebe, na cetky, co si pořídí a do hrobu nevezmou, na úspěch ovšem ve stylu mám víc než druzí a na to, jak vytěžit své prostředí, i kdyby po něm měla přijít potopa. Oproti tomu polofašistické zřízení, kdy smí podnikat jen k režimu loajální lidé a zbytek patří straně a vládě, je k řízení Davu naprosto ideální. Vezmeme-li k tomu azijský kolektivismus, tak máme zcela perfektní nástroj, jak nastolit jedinou vládu. Čína nechť je náš vzor a nový hegemon. Nebo snad máte pocit, že bývalí hegemoni, tedy Spojené státy a Velká Británie, nejsou již roky každým dnem odepisování z hlediska celosvětového vlivu? Útěk z Afghánistánu byla jen jedna z mnoha takových akcí. Existuje ovšem možnost, že tato akce zkrachuje? No ovšem. Máme zde velmoc, která má tak velké množství zdrojů na svém území, že může celou tuto akci zvrátit. Je to samozřejmě Rusko. A tak se musíme vrátit k úvodu textu a začít šířit informační pole. Podívejte se, jak jsou ti mužici nebezpeční, chtějí napadnout svého souseda a proto se s ním nesmíte kamarádit. Pojďte raději s námi a nechte se zlikvidovat ve jménu dobra. Zakážeme vám pálit i dřevo na chatách, protože uděláme cokoliv, aby vaše méněce na ukňouraná rasa časem zdechla. Již dva roky jste pod útokem našich biologických zbraní a ještě se mezi sebou vy ubožáci hádáte, jestli chcete ukončit svou inkarnaci tím, co se tváří jako nemoc, anebo jestli tím, co se tváří jako lék proti ní. A tak stačí jeden výstřel, jeden výbuch a máme tu konflikt jako hrom, a už nám nic nepomůže. Už nikoho nenapadne brát plyn od zlého agresora a budeme konečně odkázáni jen na jejich řízení. Celá Vilhana akce verbětice měla jen jediný cíl zbavit se možnosti výstavby jakýchkoliv dalších jaderných bloků, a je jedno, jestli najedu anebo najete. Vyřazením Rosatomu jsme pohřbili jakoukoliv možnost dostavby, protože ostatní nezačnou zejména politických důvodů, důvodů, které Ruská federace ovšem nemá. Už víte, proč před pár lety tak hystericky tlačili na odzbrojení občanů EU. Ze stejného důvodu, jako když naše elity kladou věnce na palachu v hrob. Dělají jeho naivnímu činu záměrně reklamu. Protože přesně tento druh případného odporu by uvítali. Akce Palach by je nic nestála, za to z akce Mašíní mají naprostou hrůzu. Vše, co se nyní děje, je následkem mnoha příčin, které jsou pomalu pomocí mnoha Overtonových oken implementovány do společnosti již posledních 30 let. Dnešní mládež je záměrně debilizována její školstvím médií i zábavou, uvozovká zábavou. Díky lockdownům, karanténám, rouškám, očkování půjdeme do kina. Ne, mě tam nepustí, jdi sám, ty totiž stečkou můžeš. A sociálnímu distanci se dnes mládež mezi sebou baví hlavně virtuálně, čím ztrácí návyky. Jaké návyky? Návyky být člověkem. Lidé se totiž člověkem nerodí, Oni se člověkem stávají. Vezměte malé dítě a nechte ho, ať ho vychová třeba Fena, a po letech zkuste zjistit, jestli tento Mauglí má něco společného s Homo sapiens sapiens. Tyto případy známe. Prostředí totiž určuje, jaký jsme, jaké máme hodnoty, jaké máme zdraví a jaké zastáváme názory. Vše, co se děje, má svět západního typu uměle vykastrovat. Mnoho vyšších elitářů si uvědomuje, že s naší neskutečnou spotřebou se musí něco udělat a že to jinak než velmi chytrými řídícími manévry schovanými za pandemie, energetické krize, ekonomické krize, ukrajinské krize a ekologické krize a tak dále prostě nepůjde a na tom spolupracují a plní úkoly těch, kterým pracovně říkáme globální elity. Globální elity to jsou osoby, co se na svět dívají jako na jediný sociální supersystém. Nevěříte, že v naší spotřebě vidí problém? Dokážete si představit, že by měl každý občan České republiky spotřebu jako průměrný obyvatel Paříže? A co takhle, kdyby ji měl takovou i každý obyvatel Číny nebo Indie? To už jako problém vypadá, že? A jak to technicky udělat, aby se to nestalo? Začít hystericky vřískat jako Gréta, aby se snížila spotřeba lidstva? Ne, musel by se jít na to tak, aby k tomu došlo jakoby náhodou, jako důsledek série krizí. Že je to konspirace. Jenže slovo konspirace znamená spiknutí. Berete jako spiknutí, když vás propustí z práce? Asi ano, Tvrdíte kvůli svému okolí a vlastní sebeúctě, že se proti vám nejspíš spikl šéf s ředitelem a proto vás vyrazili. Když ovšem korporace zavře celou fabriku, kde děláte, tak to již jako spiknutí proti zaměstnancům neberete, že? To tvrdíte, že se jedná o globální akci vašeho zaměstnavatele, který přesouvá výrobu jinam z důvodu lepších trhů a snížení nákladů na pracovní sílu. Jaký je v tom rozdíl? Konspiraci neboli spiknutí v tom vždy vidí ten, co nechápe, jak funguje řízení společnosti, a je jedno, jestli je to malá firma, korporace nebo globální politika. Vyhozen z práce jste byl proto, že již neodpovídáte standardům. Které firma a její vedení potřebuje, a nikoli kvůli nějakému spiknutí několika zasvěcených satanistů. A světe div se, na té úrovni globální je to stejné. Jistá rasa již neodpovídá standardům globálního řízení a tak bude nahrazena. Nebo si myslíte, že je náhoda, že se pandemie COVID-19 šířila a šíří jen a pouze v zemích západního typu? Jeho Africká republika a Brazílie masakr. A v okolních zemích? Stále nic? A tak musí Západ žvát, že chce Rusko napadnout Ukrajinu a toto své vlastní žvaní mediálně ozvučuje jako ukrajinská krize. A proč? Aby nikoho nenapadlo s nimi spolupracovat na energetické soběstačnosti. Nord Stream 2. Ale no tak, to by přece snížilo řídící potenciál operace energetické krize. A co dělají naši liptardi, tedy libertalismem, jeden z typů sociálních idiocie, poznamenaní retardi? Tak moc vyřvávají hesla proti Rusku, že to skoro vypadá, že se chtějí vydat na Ukrajinu a vstoupit tam k dobrovolným oddílům a pod zástavou s podobiznou fašisty Bandery to těm odporným mužikům ukázat. Vlastně ne. To oni neudělají. Oni totiž ve skutečnosti těmi Ukrajinci opovrhují úplně stejně jako těmi Rusy, akorát s tím rozdílem, že těch druhých se bojí a ty první jen používají jako záminku k tomu žvaní. Studujte, přátelé, koncepci společné bezpečnosti, dostatečně všeobecnou teorii řízení. Naučte se to co nejvíce a uchovejte si to pokud možno v hlavě, Protože flešku nebudete mít možnost někam píchnout a papír dobře hoří. A pamatujme si, že když se ozveme ze spodu, tak ti nahoře s námi nic neudělají. Nic. I to, co jsme psali na Facebooku a do diskuzí zapříčinilo, že se všichni rychle zbavili jednoho kolegy vlasti co se jel školit do USA, jak zlikvidovat národní státy EU a ten pak musel složit mandát. Pokud bychom byli tiše, tak by se vůbec nic nedělo, na to můžete vzít jet. Nezapomínejme na to. Paní Máješ? V té záplavě negativních a stresujících zpráv se jako záchranný maják tyčí výsledky parlamentních voleb ve Francii. Sice to není úplně dokonalé, protože co si budeme povídat, ten melonšo není žádná sláva, ale mně se to jeví jako světlo na konci tunelu, ve kterém ještě nedávno byla tma jako. No, však víte kde. Věřme tedy, že pod sebezáchovy z lidí ještě plně nezmizel, že se ho těm šmejdům, kteří chtějí ovládnout svět, ještě nepodařilo úplně v lidech utlumit. Druhé kolo francouzských parlamentních voleb zřejmě ukáže, že se i přes znovu zvolení prezidentem Emmanuel Macron netěší dostatečné podpoře u francouzů, aby dokázal své reformy tlačit i přes tamní národní schromáždění. Macronova koalice Ensemble má podle předběžných výsledků sice nakročeno k vítězství v parlamentních volbách, ztratí však desítky křesel a na většinu tak zřejmě může zapomenout. V dolní komoře měla dosud Macronova La République en marche většinu a ve druhém kole voleb v roce 2017 drtivě zvítězila s více než 43% a současná koalice tehdy získala 350 křesel. Nyní však projekce agentur Ipsos Soprasteria ukazuje, že se Macronovi podaří obhájit jen 224 z nich. Druhá by podle předběžných výsledků měla skončit levicová koalice NUPES komunisty Žána Luka Melonšona, který posílí z 58 dosavadních křesel na 149. Mélenchon, zastupující tuto koalici levicově a zeleně orientovaných stran, hovoří o výsledku s tím, že Macronova strana podle něho utrpěla totální porážku. Třetí místo podle projekcí zřejmě obsadí Rassemblement National, tedy Národní združení Marine Le Pen a získá 89 křesel v Národním schromáždění. Le Penová výsledek oslavuje se slovy, že dobrodružství Emanuela Macrona skončilo, jelikož bude nyní odsouzen k menšinové vládě. Právě Le Penovou označují francouzské televize jako vítězku voleb. Podle prognózy pro France Television, totiž třetí místo strany Le Penové, bude znamenat, že získá jedenáctkrát víc mandátů než v roce 2017. Její strana bude moci navíc vytvořit parlamentní klub, ke kterému je potřeba získat alespoň 15 křesel, což se straně Lepénové při minulém zisku osmi křesel v roce 2017 nepodařilo. Na chvilku jsme si odskočili do Francie, tak honem rychle zpět domů. V kajských listech jsem zaznamenal velice pěkný komentář Štěpána Chába. Stan je zralý na odstřel. Náměstek primátora Zdeňka Hřiba. Od pirátů. Petr Hlubuček, od stanu byl vzad do vazby. Z dopravního podniku Prahy doloval ze zakázek 10% všimného od firem, které pro dopravní podnik vykonávaly domluvené služby, jak píší mainstreamová média. Byly tam čachry zbyty a další záležitosti. Podlehnutí Praha sobě se o problému vědělo minimálně dva roky. Alespoň na to upozornil radní zahnutí PH sobě Adam Scheinher. Ten před dvěma roky zaskočil na policii a oznámil tam podezření z korupce právě na Petra Hlubučka a jeho okolí. Dva roky, kdy o tom věděl radní pro dopravu Adam Scheinher. Musel o tom tedy vědět i primátor Zdeněk Hřib. Takové to bylo obvyklé úřední tajemství, o kterém si špitá v kanálu každá magistrátní krysa. Začněme Adamem Scheinherem. Ten před veřejnost nastínil doslova akční zápletku. Před dvěma roky byl ohlásit na policii podezření z korupce. Tím to pro něj skončilo. Má konat policie, on se dál bude věnovat rozšiřování pražských cyklostezek a zužování vozovek. A skutečně věnoval se jim. A, jak nyní tvrdí, byl instruován policií, aby věc neřešil a neventiloval, a naopak spolupracoval s policií, aby ta mohla zločinou bandu v klidu odhalit. Což trvalo právě dva roky. Shineher, jak napsal na svém facebookovém profilu, už si zoufal z toho, že to trvá tak dlouho. Není jak ověřit, že mluví pravdu, není jak ověřit, že lže. Ovšem součást jeho prohlášení, kde tvrdí, že pod vlivem policie hlasoval i proti vlastnímu přesvědčení, či lépe proti programu vlastního hnutí, je zvláštní. Při nejmenším. Je dobré si všimnout použití množného čísla u jeho slov. Proto jsme také někdy trochu nelogicky nereagovali na různé výzvy k řešení korupce a odvolávání aktérů z dopravního podniku a pro tyto návrhy třeba na zastupitelstvu nehlasovali. Teď víte proč. Nesměli jsme ptáčky vyplašit a museli jsme dát policii čas, aby schromáždili důkazy, napsal Scheinherr. Tak vládla na magistrátu zvolená koalice nebo policie. Dobrá, fajn, Detektivky máme všichni rádi. A ono je to takové líbivé představit si konspirativní šuškandu v kuřárně magistrátu činitelů hnutí Praha sobě a jedině sobě. Ale dva roky kradení a korupce? Co celou tu dobu dělala policie? A jak to, že vyšetřování jedné kauzy ovlivňovalo řízení hlavního města celé dva roky? To je normální? To Praha sobě potlačila svou politiku, aby se mohli lapat ptáčci? Divné. Představte si, že minister Gazdík jen tak pro představu, rozhodně nic takového netvrdím, odvádí ze svěřeného školství peníze. Dodavatele ořezávátek k krouhá o 10% zisku třeba. A celá vláda bude dělat mrtvého brouka, Neodhlasuje se žádný protikorupční zákon jen proto, že policie musí vyšetřovat. Dva roky tak bude v určité oblasti vláda paralyzovaná a gazdík si bude hrabat pod sebe. Bude to v pořádku? Aby se polapalo více ptáčků? Podivné. Jestli on se pan Scheinherr nenechal do něčeho nevhodného nahůkat? Konfident Scheinherr, Confident v pozitivním smyslu slova nejspíš. Nejspíš proto, že voliči ho nezvolili, aby si na magistrátu hrál na spolupracovníka policie, ale aby protlačil transparentnost, o které minulé komunální volby v Praze byly. Ale tu svým konfidenstvím naopak ututlal, zabulel, popřel. Scheinherová verze příběhu je komicky dětinská. Alespoň mi to tak přijde. Ono, když už jsme u toho ministra Gazdíka, ten podle policie komunikoval se spoluobviněným podnikatelem Rédlem zašifrovanou metodou. Takovou metodou komunikace se člověk snadno nepídí po receptu na ten skvělý salát se špekem, který zavonil s z gazdíkova kanclíku. Navíc spolu trávili dovolenou, ač tedy gazdík tvrdí, že ji s ním netrávil, že ji távil s polčákem ze stanu a redl se prý za polčákem jen zastavil na kus řeči, nebo si Polčák užíval dvě dovolené naraz, jednu s gazdíkem a zároveň jednu s redlem, na jednom místě ve stejný čas a spolu? Přičemž gazdík o tom neměl potuchy, talent na takové věci Polčák má. Pracoval pro obce v okolí Vrbětic jako poslanec, tedy gratis, z pozice své funkce, ale peníze si účtoval jako soukromý advokát a jeho odměna měla jít do milionů. Minister Gazdík, ctnost sama, k tomu pro deník N uvedl následující. Já jsem myslel, že myslíte letní dovolenou třeba někde u moře. Do Alp jezdím pravidelně s rodinou, každý rok jezdíme do Alp. Se Stanislavem Polčákem jsem byl jako se svým kamarádem na dovolené několikrát. Jestli v tom hotelu byl i někdo jiný, to si fakt nevzpomínám. Je to možné, že tam byli i jiní hosté, fakt nevím, nezaznamenal jsem to. Já jsem byl na dovolené se Stanislavem Polčákem. Jestli za ním přijel Michal Redl. Tedy pokud vím, řešili nějaké advokátní věci, tudíž je to možné, ale já jsem s ním nikdy na dovolené nebyl. Na tom trvám. Také mýváte na dovolené někdy kocovinu? Pan Gazdík ji očividně mývá. Ale jaká je role primátora Zdeňka Hřiba? Teď tvrdí, že je čistý jako lilie. Skutečně může být čistý jako lilie? Nebál se, že kdyby schodil koaličního partnera, rozpadne se mu celá koalice a on půjde od válu? Nemlčel právě proto? Moc nad magistrátem to není jako moc v nějaké zastačené výzce. Přes jeho pozici putují miliardy zord z rozpočtu, takového místečka se vzdát jistě nechce a nechtěl. Po zhození količního partnera by tak přišlo zemětřesení, v jehož závěru by z Hřiba byl prostý radní bez pravomocí, jen s hlasovacím zařízením a vstekem opozičního vykuka. Ale zachoval by si morální kredit, který by voliči mohli i ocenit při nadcházejících volbách. Takhle se část hlubučkovy kauzy sveze i po Hřibovi. A že ne? Vždyť hřib je primátorem Prahy. Magistrát je v jeho zodpovědnosti. Musel vědět, co se mu na úřadě děje. Praha sobě jako jeden muž vyššajnherovo množné číslo výše hlasovala proti svému svědomí i programovému prohlášení, jen aby mohli zametat policii cestičku, to celou dobu hřib nic netušil. Hřib tedy měl okamžitě zasáhnout a hlubučka od penězovozu odstavit. Neudělal to. Ona je tu ještě jedna horší varianta. A to ta, že o tom hřib skutečně neměl potuchy. Pokud by ta nastala, mohli bychom skonstatovat, že hřibova nadvláda nad Prahou byla přesně taková, jakou ji prodával na svém Twitteru. Plná načančaných fotek a PR prohlášení, kde například sám sebe pasoval na top pátého primátora Evropy, kterouž to cenu mu udělila marketingová agentura, kterou si k tomuto účelu i zaplatil. No prostě z denda nejlepší, nejhorší primátor. Pokud ovšem hřib nepřijde s podobným tvrzením, kterým si teď čistí štít Adam Scheinherr. Hřib, tajemný spojenec policie při odhalování organizovaného zločinu, úplný superhrdina bojující proti bezpráví. Vůbec je ten pražský magistrát prolezlý doslova archetypálními hrdiny i padouchy. Neslézal se na šuškanou v kuřárně nakonec celý magistrát. Nejlépe v nějakém superhrdinském převleku, přičemž Petr Hlubuček seděl sám v jednacím sálu a kul pikle. Aby to tak pomalu nezačalo vypadat. A nebo, a tady zabrousím do bohapustých spekulací, část magistrátu držel za slabiny podnikatel Michal Redl, který se před léty vylhal za pomoci psychiatrického posudku i ze stíhání v kauze Radovana Krejčíře. Podle posudku má trpět těžkou duševní poruchou a toho také vyjmulo z trestního řízení s Krejčířem. Máte podle výše řečeného pocit, že Redl trpí těžkou duševní chorobou? Nebo máte pocit, že si tady u nás může dobře zajištěný pachatel objednat lékařský posudek, který ho zbaví odpovědnosti za kriminální činnost? Přesto se za pár let vynožil po boku hnutí Stan. Jeho jméno zaznělo v kauze Polčák a Vrbětice. Jeho jméno zaznívá i ve spojení s ministrem Gazdíkem, včetně společné dovolené, jak píše deník N. Oba ze Stan. Teď zaznívá v kauze Hlubuček. A tak člověka napadne jediné: Nepase si podnikatel redl celý stan a nevyužívá ho pro své rejdy? Spekulovat povoleno, doufám. Pokud by to tak bylo, a přiznávám, že to tak i vypadá, tak stan je zralý na odstřel z politické scény jako celek. Nikoli jen jeho dílčí část, jako je právě Petr Hlubuček. Kuriózní je, že na hlubučkem uvolněné místo nastoupila s rychlostí gazely Jana Plamínková ze stanu. Ta ovšem vykazuje také jisté kvality hnutí stan. Tedy napojení naredla a netradiční metody politické práce. Je zvláštní, jak se české společnosti nedaří vygenerovat stranu, která by stála skutečně za povšimnutí. Zatím to vypadá, že to tady vedou nějaké podivně vlivné šedé eminence v pozadí a do popředí strkají jen bílé koně, kterým my pak musíme říkat ministři, náměstci, primátoři nebo premiéři. Nějak mi to nedá a to předchozí doplním jen tím, co už je notoricky známé a co vyvolává na mé tváři škodolibý úsměv. Pohled na našeho milého, rostomilého a nabubřelého učitele ze suché lozy, který právě padl na hubu. Ten, kdo ví, co tenhle poskok všech globalistů světa, co se spojili, prezentoval jako budoucnost v našem školství, se nemůže tvářit jinak. Použij staré okřídlené, nic nepotěší tolik jako neštěstí nepřítele. Ovšem spíš si myslím, že se nejedná o neštěstí, ale o logické vyústění absolutní arogance moci, kdy si mnozí myslí, že jsou nedotknutelní a nějak pozapomenou na staré mlíny, co melou pomalu, ale jistě. Zaplať Bůh, jak říkáme my ateisté, že šel gazdík odválu. Ovšem si s tím zděšením jsem si někde přečetl, či jsem zaslechl, že by ho měl nahradit Jiří Drahoš. Pán Bůh s námi, a zlý pryč. Zvláta do louže, zlouže pod okap a nakonec šup do žumpy. Dnešní ministři, není to nějaká diagnóza? A tenhle potenciálně nový. Dřeb, vstyk, moudrý pohled z falešných brýlí, naslouchátko v uchu. To je materiál. Doufám, že dítka školou povinná nestáhne jako králíky. Jen tak závěrem, abych byl jako teta Kateřina ze Saturnina. Co bude tvůj poslední hřebíček do rakve, Rakušane? A jsme na konci. Od mikrofonu monitoru studia Kalich Svobodného rádia se s vámi do zítřka loučí, ovšem dáli Bůh a cenzor, Ivan Votava. Nashledanou.